A jedem, dámy a pánové, Natálka, její první koloběžka, naše krásný zlatíčko milovaný. Zebrouček. Tak pojď ty, moje holčičko. Tak jaká je koloběžka? Bušová. Fialová. Jak se máš? Tady se mám. Chtěla bys si brášku nebo pejska? Pejska. Brášku. Co to máš, Natinko? Koukni se na mě. Pohoušku. Zase tam vykukuje Bing. Já foukám kytičky. Я не знаю.